Čaukoli. Čest. Pověz o tom příběh tvůj. No prostě byl jsem předtím na asilaku a Borka z Havířova mi řekla, že chce vědět moji velikost. No tak jsem jí... No co jsi udělal? Tak jsem zavolal Lukáše. Říkám, a co on? Lukáš, pojď sem. On řekl, že co se děje. A já jsem mu řekl, ať mi ho změří. No a udělal to? Jo. Ježíši. A kolik? Byl 17 neklidů, jak jsi říkal? Jo, byl, ale teďka nějak klesl. Klesl, jo? No. Co znamená, že klesl? O kolik? O jeden. Ty jo, co s ním stalo? Nevím, co se děje. Je to v piči. Je to blbý. Bude to lepší příště, co? Jo. Dobrý.